Blesková návštěva německého prezidenta na Pražském hradě. Nevíme, co zatím vězelo, protože aby nás tady nebo našeho prezidenta přemlouval, abychom vzali více migrantů, tak kvůli tomu nemusí jezdit asi do Prahy na takhle narychlo. Takže možná úplně něco jiného stálo za tou návštěvou, ale to se z mainstreamu jen tak nedozvíme. Dále tady probíhají řevnivosti, které už jsou delší dobu, co s bývalými památníky, jestli je stavět znovu nebo bourat. Teď je to kauza Mariánský sloup. Ale myslím si, že problémy s pomníky mají i naši sousedi, naposledy Poláci, kteří vesele bourají vojenské památky nebo vojenské hřbitovy rudoarmějců, což vlastně podle mezinárodních dohod vojenské hřbitovy měly zůstat zachovány. Myslím, že by se mohlo sáhnout do jakékoliv oblasti kulturního a politického života, že bychom tam našli něco, co má společného jmenovatele. Na mě to dělá dojem, když začnu od konce, od té vaší druhé otázky, že v té Evropě se odehrává, nebo už existuje jakési chaotické prostředí. Nikdo neví, s kým co dělá a proti komu co dělá a proto se scházejí lidé, o kterých se předpokládalo, že budou nepřáteli, a naopak zase se z té mlhy vynořují nenávisti, které jsou také neočekávané. Koho by napadlo ještě před začátkem krize na Ukrajině, že se vrátí takovéto až středověké obrazu zoborectví do Evropy a budou se bourat pomníky, kterými a tím se chce naznačit, že žijeme v jiné éře. My jsme si to tady zažili dokonce několikrát. Nejdřív jsme postavili Stalinův pomník, pak jsme ho hned zbourali, pak jsme tady měli Gottwaldův pomník, takzvaný Hopkirk, že jo, pak se to zbouralo. Nakonec jsme hned po 89. roce s takovým malým zdržením odstranili sochu Jana Švermy z takového exponovaného místa před bývalým nebo blízko bývalého UVKSČ a hned jeden takový typický pokleslý novinář té naší nové éry to nazval odstranění sochy Darebáka. Že jo? Bez ohledu na to, kdo to byl Jan Švermá, že to byl konec konců jediný snad český politik, který za války padnul v boji, že jo? V Slovenském národním povstání, kterého se účastnil. A to obrazoborectví je typický, jak jsem říkal, od středověku. Když přišli husiti do Prahy, tak přece vyházeli obrazy ze všech kostelů a tuhle tu modloslužebnost potírali. A to se vrací pořád, když chce někdo stavět Mariánský sloup, obnovovat, no tak a chápe to jako symbol doby, no tak proč ne, ale musí tam být taky ten druhý symbol, a to je to popraviště, na kterém bylo zlikvidováno brutálním způsobem direktorium českých stavů a rektor Pražského vysokého učení byl mu vytržen jazyk, useknuty ruce a brutálně zhanoben. A samozřejmě i ty ostatky těch popravených byly dál zhanobeny, zašantročeny. No tak proč na to nevzpomínat? Proč vzpomínat jenom na to, kdo byl vítězem na té Bílé hoře? Ale taky by stálo za to se zeptat, kdo byli ti poražení, protože kdybychom jim dnešním studentům sáhli do svědomí, tak možná, že by ani neuměli, že by si ani nespomněli na Václava Budovce z Budova, autora mimo jiné významného diplomata, direktora a mimo jiné autora spisku Anti-Alkorán, že jo, který varoval před islámským nebezpečím někdy tak v letech 1614, 1618, které se řítí
na Evropu, tehdy v podobě tedy invaze osmánských Turků, ale byl to vlastně člověk velmi předvídavý. I když pak na 300 let zapomenutý. Takže to obrazoborectví a hlavně to utajované a to vkládání se nových myšlenek do nových symbolů, to je velmi nebezpečná věc, protože se sází na to, že studenti ve školách, dospělí ve své minulosti byli špatně informováni a my jim teď dodáme nějaké lepší informace a oni všichni pochopí, jak to tedy bylo. Takže nebudeme stavět sochy svatého Jana Nepomuckého kvůli tomu, že většina jich pochází z doby baroka, že jsou krásné, ale budeme je stavět, protože to byl katolickou církví uznaný, exponovaný kněz, který zasahoval do politiky a stal se pak symbolem útlaku církve téměř po celém světě. A ono to vypadá tak někdy legračně, až se nechce věřit, že někteří naši politici jsou tak odvážní a rozhodnou se třeba, jako upozornil Pavel Kohout nedávno v Lidových novinách, ten nápis v Národním divadle Národ sobě vyměnit za to, že to Národní divadlo patří nám, nebo že pod záminkou tedy, že tam jdou diskutovat s odboráři. Jo. A na té, tam není vlastně, to je vlastně až směšné, když ministr zahraničních věcí se jde bavit s odboráři Národního divadla, jestli mají dostávat víc nebo míň peněz a jestli dobře nebo špatně zkouší na nějakou Verdiho, já nevím, jestli operu nebo jestli nějaké requiem, co by tak možná tomu panu Zaorálkovi se líbilo víc, ale že vlastně ministr zahraničních věcí, který navíc nevykonává funkci ministra zahraničních věcí, protože agentem propagandy a agitace ČSSD předvolební, a měl by tedy taky si spočítat dobře svoje náklady a bylo by zajímavé, jak je vykáže, ale on vlastně nefunguje celý ten triumvirát sociální demokracie, protože oni ti lidé, ať už je to pan premiér Sobotka, pan ministr vnitra Chovanec a pan Zaorálek, dělají něco jiného, než pro co byli zvoleni. A kdo ví, zda po těch volbách nebudou zase chtít dělat ještě něco jiného. A ta informační mlha, která okolo nich existuje, ta je vlastně příkladná. A není vhodnějšího příkladu než nekomentování návštěvy německého prezidenta, který přijede na bleskovou návštěvu do Prahy a to neslané, nemastné komuniké nám říká, že vlastně se tady odehrálo to, co si mohli ti dva prezidenti poslat SMS-kou, protože ani jeden z nich nemá přeci sílu, aby buď uvolnil cestu novým migrantům do Evropy, anebo aby ji uzavřel. Že jo? Oni mohli jednat maximálně v nějakém zastoupení, ale co si za tu krátkou návštěvu tady stihli domluvit, o tom vlastně vůbec nevíme. To se dokonce nabízí myšlenka, jestli nezasáhli Putinovi hekři, kteří odpojili mainstreamová média od
informací z Hradu a informací dokonce i z úřadu spolkového prezidenta, protože ani v tom Německu, ani u nás ta informovanost nebyla na výši. A pak se o tom, pak se bude zdát, že čtenáři a konzumenti mediálních zpráv se obrací k těm nezávislým a nikoli v mainstreamovým médiím, protože prostě ty hlavní sdělovací prostředky neplní řádně svoji povinnost. No tak lidi si začnou obstarávat informace vedle, tam je větší nebezpečí, že narazí na dezinformace a i k této záležitosti vlastně už jeden úřad, který máme při ministerstvu vnitra, mlčí. Jo, tam se buď tedy je hlavním cenzorem pan Janda a evropské hodnoty, to je samozřejmě možné, ale není to prozíravé, ale hlavně ty další úřady, které vznikají, které mají dohlížet na další jiné doposud, řekněme, nezávislé aktivity v různých oborech, je už tolik, že to přestává být přehledné. Že? A když si představíme, že za každou touto institucí je taky nějaká budova, že to má několik zaměstnanců a ty, že mají také nějaké měsíční výplaty, tak nemůžeme se divit, že například Andrej Babiš v předvolební kampani upozorňuje na to, že je třeba snížit počet byrokratů, a že tím vlastně tím výrokem, protože u něho se dá předpokládat, že se o to opravdu bude snažit, že tímto výrokem získává si dneska už 100 000 nepřátel, kteří cítí ohroženi v tom svém pomalém a setrvalým během se posunující někam vpřed nebo vzad, což je úplně lhostejné konání těch státních institucí. Takže pak dokonce i velký projev Jean-Claude Junckera k výročí, nebo jako ta nikoli v projevu, ale přednesené vlastně zprávy o stavu Evropské unie, se vlastně hledá, co tím, kterou větou on vlastně myslel. Pokud nemáme přístup k internetu, kde si můžeme ten jeho projev přečíst celý a pokud nerozumíme těm niancím jeho francouzštiny, němčiny a angličtiny, které v tom projevu použil, tak vlastně nám může vpadnout některé důležité klíčové slovo a my budeme mít potíže s tím porozumět mu, jak to vlastně myslel, protože je málo platné na takové úrovni, jako je Jean-Claude Juncker, se už mnoho pravdy neříká a spíše zajímavé načasování toho jeho projevu ta komplikovaná řeč kritiky, ať už Polska nebo Maďarska, a na druhé straně zastírání skutečnosti, že od rumunských a bulharských hranic na Černém moři přes Ukrajinu až po baltské země se srocují armády, v Gdaňsku údajně se vylodilo k zájmu nadcházejícího cvičení v baltské oblasti 400 nebo 600 nejmodernějších amerických tanků, údajně tedy, aby čelili nebezpečí manévru Ruské federace na území Běloruska, a dokonce i míru milovní Švédové se pořádají první velké cvičení snad
tak velké, jako bylo naposledy před čtvrtstoletím nebo 26 lety. A svět je, tedy ten evropský svět, je díky tomu v neuvěřitelném pohybu. Ale možná, že kdybychom se podívali třeba do Barmy a hledali, co stojí za tím vyháněním islámských nebo muslimských Rohingů, kteří ve statisících prchají neznámým směrem, tak bychom si možná mohli také položit otázku, jak to bylo s naším aplauzem Aung San Suu Kyi, která se odmlčela, která dostala nejdřív Nobelovu cenu a dneska ji kritizuje už i vysoký představitel Organizace národů, který se podílel na tom udělení Nobelovy ceny pro ní. Ale to je jenom další důkaz toho, že věci se pohybují až chaotickým způsobem a informovanost o nich je přinejmenším minimální a často i lživá.